Tschüss, lidi. Já vás vítám u dalšího videa. A dneska tu máme Hulkem Pressing. Dneska, já jsem natáčel reakci na sladké kočky fanime. A zase nějaká prodleva. Úplně na hovno. Tak teďka to zkusím znovu, jestli to nepůjde, tak já si snažu ten rekorder, stáhnu ho znova. No nic, máme tu Hulkem Pressing. A dneska jsem si viděl asi hodně peněz. A vidíte, že jsem tady odemkl, jsem si koupil tohleto auto. Je to fajnový auto, nemůžu si stěžovat. Dneska si zajezdíme. Zajezdíme si v jeskyni. A ti trochu prdele. Jinak, doufám, že zase nebude nějaká prdela, jinak se opravdu naštvu. A já se asi na to natáčím vyprdnu. Lagi, to nejsou moc dobrý. Mě to způsobuje prdlevu. Au. Ještě, že jsem v pohodě. Ještě tam jste. Jahu. No nic. Snad se mi to zase nepodělá. Tak já už na to sem a už si asi si rozmatím ten tablet. Tak je zajíme si ještě s tím hodným kopnem. To je můj favorit. Já když škole favority, to je školský, ty jsou sračky pro retardy. A ty lady jsou jenom pro retardy. Ty jsou jenom, to jsou jenom pro kretény. Retardy. 10 000 retardů zdarma. Dik CZ. Wow. Woohoo. Ne, jeď. Živ a zdrav! Co to je? What the fuck? Vidíte to? Pane, koupeně v prdeli. Koupeně krásně v bugu. Takový panák, ty vole. Zazdíl se ty továrně nebo... Ne, v tom ani ne. Zajezdíme si ještě na té nukleárce. Nukleárce. No. Teď už se nám ani stoupují v kopách, trošku samotám. Teď už se mi ta hlava.
Pohodě, povíme si něco, těch zvuků asi byl dost, nebo ne? Mě tam něco letá v uchu. Jsem tak nervózně. Taky bych mohl na tu trakci, ale nemůžu, že by zase byla nějaká prdeza. Já si zkušel, jestli se ještě on v pořádku, ten rekorder, ale prostě, už jak ispiče, prostě. Já bych si stál jenom tuhle štětku mobilu. S tím by časný problémy, prodlevy, lagy, i nějaký vyčkvo, nějaký chybětí kvalitě, že dojí. Štět kvalitě. Jeď, ne! Dobrý! Vidíte takovýho mistra? Mistra Hilton Bryson? Toto by to bylo jenom krátky, protože už začal být, že se mi nelíbí. To se mi nelíbí. To se nějaká prdela bude, jestli to bylo nějaká prdela. Tak já už se asi naseru a už až s vámi končím. A ty, kteří mají v oddělu Darryho, tak jsou to jenom čuráci. Jenom čuráci. Ty nějaký dobílek má v oddělech několik čuráků. Tady ho, přesil, to je čurák. Hendis a pojďte jsou to ti čuráci. Tak je uražte nebo... Když je budu uražit, tak já se štěší, co mi napíšou. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Au. Byl to dobrý. Já to zkouším ještě znova. 8 minut, jak nám běží čas. Já vám něco teďka řeknu. Že já bych někdy plánoval natáčet video s někým jiným, se samým asi ne. Možná se na to video vyprdnu, furt mám nějaký problémy. S videama. Tak snad budu v pohodě. Zazdíme se s hypísákem. S hypísákama. Zkusíme vyšplhat. To je chrát. Jak ty věci se budí? Tak teďka si zkusíme zabít. Ty krávo, tak to byl backflip, jak prase. Nějaká ženská vrka, mě to je asi Dua Lipa, nebo co to je. No to nebudem se zajímat. Nějaká Dua Lipa, to ani neznám. Já nevím, kdo je Dua Lipa, ty vole. Ale kašlu na to, nezlobte se, když budu mít nějakou prdlevu. Aspoň ty, aspoň si můžeme něco popovídat. Popovídáme si, ne? Nevím co. Už
den. Já esse andou do vídeo ligava Facebook. Esse vídeo ligava Facebook. Au! Isso também dava Facebook, tá que eu tô movendo. E não, tá aí também não sei se tem medo que eu não fiz. Não fiz foi de chat, não fica se não tem problema de chat lá. Não fiz bom, como é que vai ficar? Eu não faço se eu tô sem vital. Eu quero me dar um Facebook, por favor. Tamo aqui, cachê. Duda, dislike. Tamo sim de perder na boi. Ó. Vamos aqui, cachê, tô. Pedir, debil. Tô nem pra perto de teu chá. Eu preciso ir pra. Pra que não opciona? Como é que você vai chorar? De merda, não. Chegou nesses cuidados de comentar assim, tá aqui a pesquisa minha, eu tô de chat, príncipe, eu não consigo, não sei se eu preciso editar. Que é isso, xixi? Eu ataco esse menino optal, pra que se mama. Nossa, pra você minha porra de questão de Tokyo Gol. Eu tô assim, matei-se. Tak, teď ti něco řeknu. Ty asi, ti zajímá Tokyo Ghoul, ti asi zajímá. Mě tak, to samo mě taky nezajímá. Tokyo Ghoul, já se na to nedívám, ale na to porno jo. Co dál ještě? 12 minut. Tak já myslím, že to musí být krátký, kvůli prodlevám častým. Zkusíme si Big Fincher. Always.
neser učitele dějepis. Jo, vajs. Takže... to by byl asi konec. Zdejte like, odběr a komentář a zatím čau.